Máma to byl. To bylo. Přijde i máma. A tak to by bylo inferno. Dobrá máma. To jo. Peklo, jak má vejít. Nebolí vás nohy? Jo. Oni ho berou přes zdišky a on pod, já z toho nejdu a pan, jdeš se mnou. Tak já a on já jsem tady, já jsem tady, já tak to budu vám. Dáško. Takže ne. Dáško. Fáger. To by zebral mobil. Co, dneska jsem se díval ráno. Omán, A on jen do Ománu. Jasně. To je hrubota. Drsněš On je kočička. Jimmy, to je model. Já nevím, kde to je, nevím, kde ani Jemen. Na kočku. Mu je málo. Jo, to je úplně tak daleko. Je pryk ke stromu. Jimmy. Jak je Alžír? Jak je Alžírsko, Egypt, tak je opár, To je tady. opár států níže. To je frapy ještě. Takže jsou malé Mají lidi vlastně. Čel bych se podívat do Afriky. To je zajímavé. Na černošky do Afriky. Tam se chodí bez podprdy, že? Tam se chodí bez podprdy. Jo? Doufám, jako. Jo, já si myslím, že jo, ne? Hej, bacha, Jimmy, to shodíš, vole. Běž sama. Zarovka, na Běž zem. sama. Řepkins. Řepkins. To bude hrubé video. Vás se dolů, že? Hej, bacha, jen spadne toho ohně hlavně. Že mi to praskne a Dohláska trouby. Druhou jsme byli slíbili od Mikyho. si jdem na podzim, ne, vole? Kdy jedete? Autem. Jedu s váma. My si to vykopali. Jimmy to už je vypitý. Jo? Řekl, jsme měli padát jako. A řekl, že na poci vyhrajete, tak vás zavezu do odměny do Ostru. Na soustředění. A to jí říkal, když dáme 6 gólů, že? Ty 6 gólů. Už zase leží. Jak bylo to, nebo co? Máme kopá. No. Ne, už to bylo s ním z rána. Dáš druma, pojď dáme druba. Dáme druba. Holandsko, ale Marko. No, už to je. Rumíky.